Dobrý den. Já vím, že vám je všem zima a těšíte se do té hospody, do které za chvilku půjdeme. Nebojte se, těch pár projevů, které budu následovat, bude určitě krátkých, nebo alespoň ten můj. Před 10 lety došlo k jednomu neblahému rozhodnutí české vlády. Byla to tehdy vláda Vladimíra Špidly, která rozhodla, že vyčlení ze státního rozpočtu z peněz daňových poplatníků 200 milionů korun na to, aby ovlivnila rozhodnutí lidí v referendu. Na to, aby je přiměla říci ano a následně po této vládní kampani, po zneužití peněz daňových poplatníků, po zneužití státní televize, řekla většina lidí ano. A Česká republika se stala členem Evropské unie. Myslím, že dnes mnoho z těchto lidí lituje, ale myslím, že můžeme říct, že lidé prostě byli ošáleni, že vláda zmanipulovala tady to rozhodnutí a myslím si, že takto ovlivňovat demokratické hlasování je vpravdě nedemokratické. Nyní pan Špidla je člověk, který pobírá 100 000ovou doživotní rentu za to, že byl 5 let komisařem pro rovnost pohlaví. Dneska si na pana Špidlu asi už nikdo nevzpomene, ale jeho následovníci pokračují v tomto díle a nynější komisařka, soudružka Viviane Redingová již navrhuje, že ve firmách budou muset být dozorčí rady tak sestavené, aby tam byla alespoň polovina žen. Co pak není možné nechat na akcionářích, na těch, kdo investovali do těch firm, aby se rozhodli, kdo je bude zastupovat v dozorčí radě a kdo bude kontrolovat management. Tento týden poslala Evropská komise české vládě žádost, abychom navýšili rozpočet Evropské unie pro letošní rok. Evropská unie by chtěla, aby mohla přerozdělovat ještě o 10 miliard eur více, takže jsme požádáni, abychom přispěli dalšími 5 miliardami korun do tohoto rozpočtu. Já se obávám, že naše vláda Evropské unii vyhoví. Na co jdou tyto peníze? Nepočítám-li tedy doživotní rentu pana Špidly a podobné výdaje. Většina z této částky mají samozřejmě na takzvané kohezní fondy, na přerozdělování. A já když jsem přijížděl dnes přes levý břeh Vltavy, tak jsem viděl ta obrovská betonová monstra. Myslím si, že to je typický příklad něčeho, co by nevzniklo bez dotací EU. Takové veliké betonové truhlíky, kterých radnice nechala udělat 280, nic z nich není, je to pouze 500 tun betonu a je to zářný příklad toho, jak jsou tyto přerozdělované peníze využívány. A myslím, že je to z podstaty tak, že by bylo iluzí myslet si, že dotace mohou být nějaké dobré, že může ta komise anebo všelijaké rady rozhodnout o tom, že by některý výdaj byl obrovsky prospěšný. Prostě jsou to úředníci, kdo rozhodují, nerozhodují o svých penězích a tím pádem tam schází jednoznačná odpovědnost. My jsme někdy kritizováni, jakože chceme rozbít Evropskou unii. Já myslím, že to není pravda, že pokud jiné národy chtějí být součástí Evropské unie, pokud chtějí, aby jejich lidé, jejich občané se mohli ve stále menší a menší míře rozhodovat o svých životech sami, aby za ně stále více a více rozhodovali nevolení byrokraté, úředníci někde v Bruselu, pak nechť tam jsou. My máme ale odpovědnost za naše životy a máme odpovědnost především za to, abychom zde v České republice přesvědčili další a další občany, že svoboda je významná hodnota, že stojí za to o ni usilovat. A já se obávám, že s touto naší touhou přinést více svobody lidem je prostě členství v Evropské unii nekompatibilní. Jedna z těch posledních kauz byl zákaz toho, abychom pomazánkovému máslu říkali pomazánkové máslo. Je to samozřejmě drobnost. Když to srovnáme s tím
jakým hrůzám vede v celé Evropě společná měna, k jakým neefektivnostem vede evropské přerozdělování peněz, tak je to skutečně malichernost. Ale když vidíme, že Evropská komise žaluje Českou republiku, je zastoupená nějakou Češkou, která žije v Bruselu, a rozhoduje soudce, který je z Itálie a má tam přísedící soudce, který je z Malty, rozhodují v Lucemburku o tom, jak smíme říkat věci, které říkáme pomazánkové máslo, tak to svědčí o tom, že Evropská unie směřuje ke svému rozpadu. Mohl by si někdo myslet, že je to správné a jsou jistě ekonomové nebo kvaziekonomové, jako pan Sedláček, Macháček, Pilip, kteří obhajují i takováto absurdní rozhodnutí Bruselu, jako kdyby si někdo z turistů z Malty nebo z Itálie chtěl tady koupit máslo a byl zmaten s lahvičkou pomazánkového másla. Mohli by zakázat pleťové mléko, aby se náhodou turisté nespletli při své konzumaci. Jsou to malichernosti, ale svědčí to o tom, že Evropská unie se již blíží ke svému rozpadu. To, co my si přejeme, aby ten rozpad, až nastane, byl pokud možno pokojný, mírový, ale ještě lepší by bylo, kdyby se Česká republika té unie neúčastnila. A konec konců Evropská unie nás k tomu ani nepotřebuje. Oni si založili jednu unii novou. Nazvali ji ESM, Evropský stabilizační mechanismus, a já bych zacitoval tři odstavce, krátké odstavce ze smlouvy o zřízení Evropského stabilizačního mechanismu, kterému můžeme vpravdě říkat Evropská dluhová unie. Dokonce jsem slyšel, že někdo používá jako vyjádření té zkratky něco jako European sadomasochism, což mně připadá, že je trefné, protože ty státy do toho vešly, jako kdyby si přáli toto národní sebetrýznění. Jak uvádí jeden z článků o zřízení tohoto evropského stabilizačního mechanismu. Členské státy se zavazují neodvolatelně a bezpodmínečně, že splní jakoukoliv výzvu k úhradě a na požádání zaplatí a že taková platba proběhne do 7 dnů od doručení výzvy. Takže Evropský mechanismus stability řekne členským zemím, teď je potřeba, teď pošlete 5 miliard, teď pošlete 10 miliard. Ti, kdo tam budou zasedat, budou nedotknutelní, budou mít plnou imunitu, jak říká další článek. V zájmu SM požívají předseda rady guvernérů, guvernéři, zástupci guvernérů, ředitelé, zástupci ředitelů, jakož i generální ředitel a další zaměstnanci imunitu proti jakémukoliv soudnímu konání a jsou nedotknutelní, pokud jde o jejich služební listiny a dokumenty. Dále v rámci této nové instituce, této nové unie, jsou všichni její představitelé osvobozeni od daní, říká se. Evropský mechanismus stability, jeho aktiva, příjmy a majetek jsou v rámci úředních činností vyňaty z působnosti veškerých přímých daní. Členské státy přijmou vhodná opatření na vrácení částek nepřímých daní a do cen movitého a nemovitého majetku, zboží, které evropský mechanismus dovezl a které potřebuje k vykonávání svých činností, je osvobozené od veškerých dovozních daní, cel a dalších omezení. Zaměstnanci SM podle pravidel přijatých radou guvernérů podléhají vnitřnímu zdanění platu a odměn, ode dne uplatňování této daně jsou mzdy a funkční požitky osvobozené od národní daně z příjmu. Dluhopisy, cenné papíry, které emitoval SM, včetně příslušných úroků nebo dividend, nepodléhají žádnému zdanění. SM je takový stát ve státě, jak by řekl Orwell, taková inner party tohoto seskupení eurazijského, a je vidět, že se Evropská unie připravuje sama na svůj rozpad, že si vytvořila tady tu vnitřní instituci, tento evropský mechanismus stability. Česká republika, zaplať pambu, je mimo tento mechanismus a my, i když se nám nepodaří hned prosadit vystoupení České republiky z Evropské unie, abychom mohli být svobodní,
tak se musíme snažit ze všech sil, aby naše vláda a naše příští vlády nás do tohoto mechanismu nenamontovaly. Tedy vystoupení z Evropské unie je pouze nástroj. Nástroj k tomu, abychom se mohli chovat svobodně a aby nám nediktovali, co máme dělat, úředníci z Bruselu. My samozřejmě nechceme, aby nám to diktovali politici a úředníci zde doma. Proto velmi prosazují svobodní omezení moci politiků. Ale pokud nám někdo tvrdí, že přeci Evropská unie omezuje moc našich politiků, tak my na to musíme odpovědět, my ale chceme omezit moc našich politiků ve prospěch našeho svobodného rozhodování a ne ve prospěch rozhodování někoho ve vzdáleném Bruselu. Děkuji za pozornost.